Mass Effect. Podklad číslo 2. Chopte se galaxie do svých rukou. Když vyrůstáte na stárnoucím těžebním zařízení na asteroidech, naučíte se vážit si jednoduchých věcí. Třeba mít vlastní prostor a klid na přemýšlení. Nebo se připravit na nadcházející den. A takhle to začíná. Tady Rasa. Proč ti to trvalo tak dlouho? Kai Lengu, kde je iluzivní muž? Šéf je zaneprázdněn. Potřebuješ ho na něco? To zvládnu. Uvidíme. Došlo ke komplikaci. Cíl má na sobě pronásledovatele. Nebudeš mít moc času. Vrex, ten kroganský lovec odměn? Ty o tom víš? Jak jsem řekla, zvládnu to. Ozvu se ti, až budu na místě. Kýlová dokovací stanice, hangar K-23, Citadela. Přistála jsem a mířím k cíli. A co ta komplikace? V protokolu je uvedeno, že váš náklad musí být v karanténě nejméně po dobu... Žádný náklad tam není, ty zakrnělý pijaku. Podívej se sám. Je o to postaráno. Prozatím. Když se o někoho postarám já, zůstane o něj postaráno. A proto jsem na této misi já a ne ty. Je vše na místě? Ano. Před příchodem cíle bys měla mít dostatek času na vyhledání a získání dat. Kam to bude? Blok 7. Kelovy rezidence. Co uděláš, když ho Krogan najde dřív? Nenajde. Nevím, co se na mě snažíš vytáhnout za blbost. A je mi to jedno. Nechte mě jít, nebo já nechám jít vás. Odtud si to už převezmem. Dobrá. Už jsem se bál, že dnešní den bude nudný. Zahrával si s nesprávnými lidmi, brácho. Podívejte, chlapci, nebyl jsem tu už týdny. Takže tu máme případ záměny identity smíšený se spoustou seru na to. Ale ne. I si to ty. Máme spolehlivý zdroj. To se vsadím, že máte. Dobrá. Myslím, že tady jsme skončili. Bylo mi řečeno, že svatý je zaříkavačů je obzvláště zajímavým místem k návštěvě. Cože? Řekl jsem... Bylo mi řečeno, že svatýně zaříkavačů je... Tady si.
Nebuď ze mě tak rozrušený. Rozuměl jste tomu, co jsem řekl? Jo. Rád bych se zúčastnil prohlídky. A teď už můžeme pokračovat. Už teď je to delší den, než jsem čekal. Ano. Tak pojďte za mnou. Na prohlídku přirozeně. Přirozeně. Kdo by si pomyslel, že Citadela může páchnout víc než varení jáma? Ano. No. Zápach mimo jiné odvádí lidi pryč. Myslel jsem, že jde o jednoduchý obchod. Ty mi řekneš, koho mám zabít, já ti řeknu za kolik. Nastala komplikace. Mluvíš o těch zločincích, kteří mě přepadli? Nebo o ochrance, která si myslela, že převážím nelegální náklad? Obojí. Zdá se, že se o váš cíl zajímá někdo jiný. Nechtějí, abyste uspěl. Co s tím uděláme, kromě toho, že výrazně zvýšíme mou platbu? Přístup povolen. Zajistíme, abyste uspěl. To by šlo. Předpokládám, že očekáváte, že se situace ještě zhorší, než se zlepší. Stínový prostředník si není jistý, kdo do toho zasahuje. A tak neriskuje. Dobrá, já také ne. Existují však jistá omezení. Poslouchám. Musíte to řešit mimo prezidium. Proč? Přitáhlo by to příliš mnoho pozornosti a riziko vedlejší škody příliš vysoké. Jistě. Koho zajímá, že na oddělení chvíletí do povětří pár mrzoutů, že? Ještě něco, co bych měl vědět? Zde se nachází jeho rezidence. Pokud ho minete, bude se skrývat a práce se tím mnohem více zkomplikuje. Tak tedy doufejme, že ho neminu. Nepřijde do práce, nedostane zaplaceno. Neberu tady charitu. Jasně, Fiste. Dám jí vědět. Vy dva, Dane. Cíl je v pohybu, Raso. A bere si kamarády. Já vím. Taky ho sleduji. Vydrž. Údržba. Jsem tu na opravu ekoventilací v bytě 2103. Dobrá, ale nahoru s vámi nepůjdu. To chápu. Počkej chvíli. Jak víš, že má společnost? Ty jsi tady a sleduješ ho? A co když jsem? Zatraceně. Říkala jsem ti, že to zvládnu. Zvládám to. Prozatím. Ale ne každý den se nám naskytne příležitost obrátit se na někoho, kdo pracuje pro stínového prostředníka. Proto jsem byla poslána. A proto jsem tady. Kvůli záloze. Derbost. 21. podlaží. Varuji tě, Lengu. Právě nastoupil do raketoplánu. Nemáš moc času. Nepotřebuji moc. Jsem uvnitř. Mám jeho složky. Za 2 minuty budu pryč. Co to k čertu bylo? Šlo to ze skladu. Pokud bych měla hádat, bude to ta tvá komplikace. Skvělý. A vypadá to, že se baví s tím, kterého jsi poslala, aby ho zpomalil. Někdy je šílenství nejlepším způsobem provedení. Co to? Teď si to přehnal. Tohle měla být snadná akce. Dovnitř a ven. Ale ne.
Někdo to prostě nemohl nechat být. Teď za to zaplatíš. Pravděpodobně se sám sebe ptáš, proč jsi ještě naživu. Mohl jsem tě snadno zabít. Ale řekl jsem si, že takový chytrák s tak drahou zbraní. Vsadím se, že něco ví. Počkej. Nesnažil jsem se tě zabít v Rexy. Čej Saxy? Ahoj, chlape. Omlouvám se za tu ránu do těla. Jen jsem se tě snažil zpomalit. Jak jsem řekl, nebyl jsem sem poslán, abych tě zabil. Jen tě držel dál od tvého cíle. A co víš o mém cíli? Nic. Jen to, že jsi měl jít tímhle směrem, abys ho zabil. Jak jsou na tom záda? Mohlo to být horší. Díky, že jsi mě nezabil. Co s tebou mám sakra teď dělat, Jay Saxy? Je to na tobě, Vrexy. I když... Doufám, že jsi nezapomněl, jak jsem tě vytáhl z hořící lodi. A je to tu zas. Uslyším už někdy konec tohohle. Ne. Dokud mi budeš dávat důvod to připomínat. Pohodlně zapomínáš, že jediný důvod, proč jsem byl na té hořící lodi, byl ten, že ses objevil pozdě. Musel jsem celou posádku zlikvidovat sám. Hej, vůbec jsem se nemusel ukázat. Sakra. To zanechal stopy. Jo. Opravdu bych se potřeboval napít. Zvu tě. Jestli se chceš přidat. Stále se mi snažíš zabránit v cestě k mému cíli. Musel jsem to zkusit. A to jsem ti chtěl tu tvou pušku vrátit. Tak hodně štěstí každopádně. Jsme štěstí, syne. Zdá se, že tvůj plán zdržet Krogana funguje. Do hajzlu. Takovou reakci jsem nečekal. Fist k nám neplánuje přijít. Cože? Byl podplacen nějakým Durianem. Saren Arterius. Ta Spektra? Jo. Proč? Na co chce Fista? Nevím. Ale hodlám to zjistit. Na to není čas. Já si čas udělám. Tady Sísek. Uveďte, o jakou mimořádnou událost se jedná. Musíte mi pomoct. Před mým bytem je šílený Krogan. Vyhrožuje mi. Prosím. Ach bože. To šlo hladce. Co teď? Teď musím přimět Fista, aby si to rozmyslel. Vítejte doma, pane Fiste. Vy dva zůstaňte tady. Nikdo nepůjde dovnitř. Ty jsi mi neřekl, že je v budově. Říkal si, že to zvládneš. Kreténe. Nepokoušej se utéct. Kdo háje? Ty nejsi přesně to, co jsem očekával, zlatíčko. Takové věci jsou zřídka kdy. Například ty. Myslela jsem si, že budeme přáteli. Ale pak jsem se dozvěděla, že si tě koupila turianská Spektra. Tak si to zjistila, co? Myslela jsem, že máme dohodu. Tajemství stínového prostředníka za tvou bezpečnost. Jo. Dostal jsem od Sarena lepší nabídku. Něco se tam dole děje. Vypadá to na potíže. Velké potíže. Je obrovský. Je s tebou? Ne. Přišel tě zabít. No a ty máváš zbraní jen tak? Jsem tu, abych tě chránila. Pokud budeš souhlasit, že nám řekneš všechno, co víš. Takže můžu počkat, až sem ten velký chlapík přijde.
Možná se dostane přes mé stráže, možná ne. S tím počítej. Nebo to můžu risknout s tebou? Přesně tak. Možná si vyberu to, co se skrývá za dveřmi číslo 3. Viděla jsi, kam šel? Za roh, do uličky. Myslíš, že bychom měli počkat na posily? Kvůli jednomu Kroganovi? Ale no tak. Je překvapivé, jak často to funguje. Jedete nahoru? Dalo by se to tak říct. 21. podlaží. Dej pozor! Fiste! Vylez ven. Udělám to rychle. Byl to dlouhý den. Nenučně utíkat. No do háje. Negativní utekl. Nezaplatili jsme vám, abyste ho nechal utéct. Já tu práci dodělám. Vždy ji dokončím. Jedete dolů? Jo. Vypadá to tak. Náročný den? To je složité. Vím, jak to myslíte. První patro. Přeji hezký den. Ani hrout. A je to čím dál lepší. Procházím data z Kristova terminálu. Vypadá to slibně. Souhlasím. Samozřejmě bychom byli raději, kdybychom přivedli Fista, ale ta data jsou působivá. A způsob, jakým si je získala, byl naprosto brilantní. Děkuji vám, pane. Přesto by mě zajímalo, proč si nechala Fista jít. Chtěla jsem se dozvědět víc o jeho spojení s tím Sarenem. To bych nezískala, pokud by byl mrtvý. Nebojíš se, že by nás mohl kompromitovat? Ne dříve, než ho Krogan dostihne. Správně. A proto jsi pomohla lovci odměn projít kolem důstojníků Sísek? Jo. A líbil se mi. Líbil se ti? Jo. Je přímý. Upřímný. Nekomplikovaný.